večer, děkuji uctivě. Děkuji, dobrý večer. Děkuji uctivě. Jo, děkuji. Dobrý večer. Jo, děkuji uctivě. On ten potles, když je moc srdečný v Česku, tak začne být podezřelý. Ale uctivě vám děkuji. Mám pro vás za to na revanš dobrou zprávu, že ten předseda FIFA, ten pan Blatter, nebo jak se jmenuje, tý mezinárodní fotbalový asociace, rezignoval, což je pozoruhodný po tom, co ho zvolili, když tam dělá předsedu 20 let nebo kolik a tam se zjistilo, že se 20 let odehrává korupce nejvyššího kalibru. Pro nás je to hlavně dobrá zpráva taky v tom, že teda korupce nezuří jen u nás, ale i ve světě. Druhá dobrá zpráva je, že ten fotbal je prohnilej globálně, takže nemusíme mít trauma, že u nás je to obzvlášť nějak tragický. Co je určitě jaksi naše specialita a inovace, je například nedávnej soud s paní Naďovou, která je nevinná. A teda podle toho výroku té paní soudkyně Králové a ty rozvědčíci taky. A když se na tu kauzu celou podíváte, tak ona mě připomíná základní školu. My jsme takhle nějak lhali na základce a taky, takhle blbě, jako ty rozvědčíci a i to, co se kolem toho říká, že oni začali chránit ženu premiéra v okamžiku, kdy získal milenku, tak začali chránit jeho ženu s tím, že se tam objevovaly náboženský sekty, ale zároveň taky stíhačky, takže to vypadalo, že nějaký náboženský fanatici přiletějí na stíhačkách navštívit paní Nečasovou. Ale víte, vidíte v televizi a všude začerňují čísla aut, poznávací značky, protože máme zákon na ochranu osobních dat. Nikde nesmí být vidět obličej někoho, dítě už vůbec. A najednou se ukáže, že může tady rozvědka šmírovat premiérovu ženu, aniž by to byl oficiální příkaz. Dokonce tak blbě, že čtu v novinách, že i ty sousedi si je fotili, jak tam sedějí v autě. A ty rozvědčíci říkají, že šlo v podstatě jenom o to jí chránit, i když to oficiální příkaz nebyl. Ty, co nosili paní Naďový ty kabelky za miliony, říkají, že jí to nosili jako dárky. Ne za něco, jenom tak, prostě si jí oblíbili. A tak já si říkám, tak to jsem tady žil jako pitomec, když se tohle všechno může, no tak já si zajdu za paní Sobotkovou, za ženou premiéra a domluvím si s ní taky nějaký kšefty. A domluvím si taky nějaký dárky, případně požádám rozvědčíky, aby mě na chalupě hlídali zahradu. Můžou si tam i zaparkovat. A proč bych si to platil soukromně, když vlastně na to platím daně a jak se ukazuje, není na to potřeba žádná ta struktura oficiálního příkazu, stačí se jenom správně domluvit. Myslím si, že to je trošku jako v blázinci.